Víkendové návštěvníky zoo Zlín čekalo překvapení. Poprvé totiž měli možnost vidět nový přírůstek, který nemá v Česku konkurenci. Řeče o prvním mláděti slona afrického, které se narodilo 6. června. Tuto událost očekávala zlínská zoo už před 3 lety. Samici zole se však mládě narodilo mrtvé. Proto všichni netrpělivě čekali, jak letošní porod dopadne. Pro zoo je to zázrak, obrovské úsilí a trošku zase na pár dnů taková úleva. No a já jsem hrozně rád, protože ti lidi tomu věnovali, jako samozřejmě je to jejich práce, ale to je prostě zasahuje do osobního života, protože oni strávili na kamerách, oni se střídali v noci, prostě to se muselo neustále hlídat. Pro hlavní ošetřovatelku Anu Žákovskou a její kolegyni Michaelu Novákovou to bylo opravdu náročné období. Už zbývá jen doufat, aby sluně dále prospívalo. Až jsme se dočkali toho porodu a bylo venku, tak zase přišel strach o to, jestli se napije, jestli je zdravý, jak ho přijmou a tak. Takže potom už jsme byli šťastní, když jsme viděli, že pije a že je všechno v pořádku. Kali a Zola hodně drží spolu a hlídají ho, teď to tak teda moc nevypadá. A Ulu se spíš teda straní a bojí se ho, ale jako projevuje o něj zájem i tak, určitě jí to zajímá. A chovají se k němu moc pěkně. Když například mládě spí venku, tak nad ním stojí, aby měl stín. A právě díky slonům usiluje zlínská zoo o projekt Karibuny, aby vytvořila prostředí o rozloze 6 hektarů. Sloni mě otevřeli, nebo nám tady otevřeli poměrně hodně očí, že bychom měli třeba začít ty zoologické zahrady třeba i dělat trochu jinak. Naší ambicí je se vlastně nějak tak posunout z té klasického modelu zoologické zahrady někde jinde a vytvořit, já říkám, takový mezičlánek, něco mezi zoologickou, běžnou zoologickou zahradou a chráněnou oblastí. V zoologických zahradách v celé Evropě se africká sluňata narodí 2-3 ročně. Proto je úspěch Zoo Zlín opravdu unikátní. Sameček se má zatím čile k světu a i když váží téměř metrák, ze své váhy si hlavu rozhodně nedělá.